kolem a kolem, jo. Nevím, jestli jsem to někomu říkal, ale nebrzdíme to. Což je na cestu úplně optimální, viď? Natáčet. Ty budeme jako muzika. To nebrzdí. Já tady jako třeba muzika jako potká, ale zvukám nechám. To vyjdem. Počkej, do píči. A jde tady. Yeah.
Tak já to do nového jak svině vykuším. Znáš švinu, Miky. Přesně. Tu, jak jsi to říkal, takovýhle kocik od mý hlavy. Jsem šel po patníku a tady vlastně po tom ourovníku. A jak jsem šel, tak vedle plotu a tam byl pes, že? Jsem se málem posral. Jo, no.
pičo. Já tam dostal smyk, vole. Jo, jak? Pohodě, já to vybrzdil. Hmm.
píči, au. To trošku... bolelo. Tak nejeden pěsku na tom a tady dýchal v tom. Pěsku? Jenom pěsku, jo, nakonec. Co mi já to beru tady tady doprava, jo? I'm still and just be with my heart. Time is precious still, our hearts fall apart. I'm
We'll be right back.
clean up my brain. Tonight is the night to be happy again. Sometimes my world seems dark and gray, and all I wanna do is run away. But tonight it's time to go insane. Tonight is the night to be happy again. We'll be right back.
4.